Ahoj, já jsem Petr Horák, jsem reprezentant ve freestyle snowboardingu a jsem rád, že můžu být patronem v zápase Lvů se Zlínem. Mě dělá šťastným, že se můžu projevit na té sjezdovce v těch skokách a není to drill, že musím být od 7 rána do 5 v tělocvičně, ale můžu stát a jít na sjezdovku, být spojený s horama v přírodě a tam dělat to, co miluju. Olympiáda pro mě znamenala rozhodně splněný dětský sen. Byla to skvělá show od začátku do konce a jsem za to rád. Můj vztah k volejbalu, mě to vlastně baví. Šel bych asi na nějakou světovou úroveň nebo nedělal bych to asi závodně, jelikož jsem úplně nevyrost do té vejšky, který by to mělo dělat. Píš jsem vybírač, který skáče pro ty míče, aby zachránil situaci, než smečař. Jelikož jsem Pražák, tak budu fandit Lvům a budu držet palce. Lvi do toho!